Tak jedeme do Itálie. Jo! Wow, to je nádhera. Hele, tady je přístav. Ty vole, už jedu za tebou. Kamo, ta lodě. Aj, mě se splalo, sakra. Au, Sakra. au. Jo. Mě se Podle nepočí to dřevo můžete klidně vyházet zase zpátky do vody, to nepotřebujeme. Mě se rozbila loď. Jo, tudy mám. Už plavu. Itálie, vítej světe. Vítej světe nových světů. Hop. Jo, konečně v Itálii, to jsem si vždycky přál. Kde máme vůbec tu vilu, co jsme si koupili? Itálie, Ej, svatá počkej. Itálie. Michaele, pojď, Ano, rychle, pojďte hoši. To je ta vila. To je vila. Poté, ale to je... Rychle, já musím být vevnitř, ne, já tam budu první, ne, Máky, dobře Ne. si to vybral. Dobře já jsi vybral. tam budu první. Tohle je ta naše. Oh, Wow, Já tam budu první. to je nádhera. Takovýhle chvíle jsem měl ve snu tisíce, možná miliony. Tak Michaele, poté dovnitř. počkej, hoši, pojďte sem. Michaele, Moaki. Krása toto. Však jo. Itálie, ty vole, čerstvý vzduch. Ukaž mi, nahoru půjdeme. Ty Wow. Ach, ten, Wow. Hoši, jdeme hrát. Co je tam? Tak, Spal jsem ze schodu. nebo, Kulečník. Co je tady? hoši. Tady jsou nepotřebné záchody. To je... 3 postele pro nás 3. Kde jsou záchody? Počkej, jak někdo mohl vědět? A jo, vlastně já jsem to odbědnal na 3 lidi, dobré. Wow. Záchody, když tak musíme nějak vylepit, potom dokoupíme tady. Takže super. Jsi tu? Halo? Jo, super, jste tu všichni. A jako jestli mám sednout kde? No, já sednu na plot. Ne, To počkej. nepůjde. Hele, ty vogo, já jsem se díval do ledničky, tam je to úplně prázdný. A Měli dobrý. bychom něco jít nakoupit. Ale já mám v sebe peníze, mám ještě 64 gold nuggetů. Tak Já jdem. taky. Tak A jdem. já taky, no, ještě z minulý dovolený toho mám docela dost. Dobrý, tak jdem, hele. Super, No, ty vole. ale bylo přece Miami. Když jsi tam všechno prohrál přece. Pane No. bože, kde ty prachy bere? No, Dobrý den. možná jsem vám to neřekl, ale vyhrál jsem ještě v losování, takže to je jedno. Dobrý den, takže já bych si chtěl koupit nějakou pizzu a asi nějakou polívku. Tady máte, Ano, kolik to bude stát? 35 korun. 35, hej Ošiadu, to je drahý jak něco. Ne, 35, neboj. To je Dobrý, úplně no. standardní. mám Nebojte. Hej pane, já vám to vyplatím. A tady máte. 35, takže... Tady máte. No, ještě 10 vlastně. Jo, a já si koupím jedny bolonský špagety, kolik? Já se vezmu polívku. Bolonský A špagety, 22 korun, pizzu. co si ze mě děláš srandu. tu Dobrý. pizzu. Dobrý. Omlouvám se, já jsem... Tak... A jo, tady Tady omlouvám. máte ty bolonský Dáte špagety. mi prosím vás pizzu polívku. Bude něco dalšího? Kde je polívka? Je, dobrý den. Kde je polívka? Polívka. Tady kde není. Polívka, je- kdy tu jsme přece přes chvilku brali. 10. No, jo, vlastně jo, jdeme. Shledanou. Naschledanou. Ale Ale, to byl fakt divný no, týpek. počkej hoši, když jsme v té Itálii, takže... Co byl div? Takže... A co to tam bylo za týp? Vy dva. Goodbye. Co to tam bylo za týpka, ten tam chodil pořád Ale- dokola Tak- u regálu. Hej, tak hele, vy dva, jděte sem. A počkejte mě, tady máte ty bolonský špagety, jak jsem koupil. Tady jsou. Je, dobrý, už jsme tady došli hoši, takže dobrý den, já bych si chtěl koupit polívku a pizzu. Kolik to bude stát? Doufám, že 10, prosím 10. 35 korun. Ty vole, to je drahý, no dobrá. Co dál? Já si Děkuji. koupím jedny bolonský špagety. Ano, 22 korun, prosím. Určitě je drahý tady. To jo, no. Tak za tu pizzu to Já se- stálo. 35 korun za boloňský Jestli chcete špagety? slevu, tak musíte zaplatit s kuponem.
Kolik? Ale my nemáme žádný kupon. Já nemám, ale když Ten tam seženete, když Já, budete do Kolosea na nějaký zápas. tak jdem. Bojovat nepůjdeme, takže jdeme. Naschledanou. hele, počkat. Já ještě jeden, protivnej týpek. hele, já ještě jeden kupon mám, ale ten už je prošlej a je z Miami, takže to je jedno. Miami. Hej, vy dva, Miami. tady máte ty bolonský špagety. A nechte mě, já jdu teďka něco koupit. Slibuju, že se vám vrátím, naschle. Naschle. Tedy čau. Hele, pojď, jdeme na stůl a já rozdělím prozatím tu pizzu. Počkej, dobrý, tam jiných na stole, nebo na stůl dáme bolonský špagety, toto a toto. No, tak, to je jedno. Takhle, já mám strašně... Ano, je otevřeno. Je, dobrý, Jo, čau, jo. čau, čau. Hele, víte, Čau. co jsem vám koupil? No, 3 listy na jeden zápas. Jako budeme se dívat, půjdeme do Kolosea. ok, super, hele, Jste rádi? tady máš. Já Nebo, teda jo. pojď Toši, já tady na tu Tady knihu. máte ty, Hoši, každý jeden. tady, já na takovej, nebo Tarik na tady je Lenička, takže já rozkrájím tu pizzu, jo? Takže Jo, a uvař bolonský špagety. každý si vemte, máš? Já ti dám trošku, na. Máš? Dík. Jo, mám. Pojď sem ty. Jo, mám. Dobrý, a teď já. Ty vogu, jak to ti Italové dělajou? Je. Jak to dělajou ty Italové? Jo, tak Italové prostě jsou... hej, běžte si všichni pro misku, naliju vám trošku polívky. Ty vogu, to byla fakt dobrá. Máš? Misku, sakra. Kde je ta miska? Mám. Dobrý, máš. Tak já ti dám trošku do toho. Máš? Jo, už ji mám. Tady máš. Naliju ti trošku. Ty je hrozně horká. To jo, no. Italové si, jak vidím, potrpí na horkost. Jo. Ježišmarja, to je horký. Co to tady je? Co? WTF? Jo! Hej, kluci! No. Někdo nám poslal 2 kupony do toho obchodu. Takže máme vyhráno. Jo, tak si potom vypij tu polívku. Jo, tady máte ještě každý trošku špaget. Já vám to Jo, dám bolonský špagety, mňam, škoda, že... Mňam. Na to jsem se asi těšil nejvíc. Počkej, Toši. Zajdu něco koupit. Tady, Jo. podívej se na to. 2 kupony, 2. Takže dobrý den, já bych si koupil. Takže už to mám. Halo. Už běžím. Čaute, borci. Čau. Takže koupil jsem úplně dobrý jablíčko. Takže Tarik. A Děkuju. hele, mám pro vás takovou sladkost. Sladkost? Chceš? To je vidět? Pro každého mám sušenku. Ne, tady bude. Dejte si ji na půl. Ne, dejte si ji na půl. Počkej. Tak mu ulom. Tam. Ty máš. Hele, vy dva, jděte nahoru. Prosím, Já už mám pro vás taky překvapení jedno. Okay, a já jdu spát, hoši, prozatím. Jo, tak jděte spát a ráno vám tady bude to překvapení. Ok, tak jo, dobrou. Vlastně Michael, to máš vlastně ty. Ej, stopni to. Jo, stávat. Jo, kdo to zase zhařoval? Au. Stávej. Wow, to jsi to najal. Yeah. Ty vole, nice. Hustě, nice. Tak to máme vyhráno, stačí. Ty vogo, hej, ne. A když už to je, tak tady máš money. Děkuji vám. Hej, máte ty listky do toho Kolosea? Jo, jdeme, hoši. Já mám. Ne, teď to nezačíná. Hej, tak tady zůstaňte a ještě se budeme chvilku tohle na ňu. To začíná za 20 minut. Střední to. Super, takže jdem. Hej, Jo, jdeme ty gladiátory, pojďte. já už nemám ten papírek. Já to mám všechno u sebe. Aha, ok, takže kam? Jo. Tyjo, se na to nemůže tak dočkat. Jo, A prý tam bude i ta královna a král celého toho gladiátorského toho. Hele, muzeum, tam jsme se taky mohli potom podívat.
Jo, koukneme A. se. Špatná cesta. Ježíš Maria. A sakra. A začalo pršet. To je úžasný, fakt úžasný. Fuj, já jsem zmoklej. To prdele, to nám nevychází. Počkejte na mě. Ha, to je jenom přeháňka. Čekejte, já mám ty lístky. Jo, tady. Já mám u sebe lístky. Dobrý Jmenuje den. to. Dobrý den, takže tady 3 lístky. Jo, tak jde to. Pane bože, to má hrozný hlas. Jdem. Ještě jo. Bez tak to byla nějaká děvka. Hej, tak my máme. Oh my god, to je gamer. Jdem. Wow, tady jsou všichni. Už to začalo. Už to začalo. Tyhle. Zahajuji dnešní hry. Tu. Kámo. Hej, ten, jak tam na něj číhá, vidíte ho tam? Jo, vidím. A ten, jak tam kempí tamhle. To je fakt dobrý. Oh. Stop mi to, teď jsme měli udělat ty bles... Stávej! Ty jsi tady celou dobu prospal. Aha. Nejlepší propásl, takže dobrý. No, takže jdem. No, ale už musíme jenom. Ok, já nebudu celou noc spát. Hej, ale... To budeš dneska spát jak zabitej. Jo no. Musíme a já spím dole, víte proč? Ne, tentokrát spím já. Ne, nejdřív byl nejdřív byl Michael, potom teďka půjdeš ty, Jacku, a potom půjdu já. Ježiš. Takže teď jde kdo dolů? No tak, Jana. Jack, Já jo, ok, no. Já jsem já unavený. půjdu nakonec ve slušnosti. Ty už si Ale já ji platím. Počkat, kolik je hodin? No, 11:30. Nevadí. Ale stálo to za to. Zítra No půjdeme jo, do no. muzea. Já musím ale první... Hele, je tam. Dobrý. Nezdrhla. Tak, Takže dneska spíš ty dole. dobrý. Takže Děkuju. jo, dobrou. Ještě mi jdem na celou noc. Tak jo. Dobrou, hoši. Dobrou. A čau. Stop jí to. Ty jo. Tyhle, hoši, stávat. Odešla jsem. A sakra. O, co? Hej, No ti to říkám, nezaplatili jsme. ona Úplně odešla. skvělý. Ale neví. Hej, Ale tady nevadí, potom si ho najmem. To Stejně jdem do muzea, takže Takže jo, všichni nahoru. jdeme. Já už jdu, hoši. Ty Vogo, doufám, že tam bude ta expozice Gladiátoři. Ty jdu? Halo? Kdo jste? No, Jo. přišel jsi to? Takže dneska půjdeme do muzea. Hele, přišla ta nová. Čau. Dobrý, já už jdu. Ahoj. Hoši, já jdu. Počkej, kde mám vlastně klíče? Tak ona to nepůjde mít. No vlastně, no nic, jdem. Hoši, jdem. A jo, taky jsem mi najal jako hlídačku domů, takže dobrý. Dobrý, takže jdem do muzea. Aha, tam to je taky docela velká budova. Ach je, tady to italské městečko, to je asi nejlepší, co jsme mohli. Nejlepší italské prázdniny. Ano. To je ono. Ty jo, poprvé v muzeu. Wow, co to je? Špagety. Špagety. Jdem. Špagety moje. Omáčka. Sýrové. To je nejlepší. Největší špagety světa. Jo, to je kuchař. To je kuchař Mastrela. Můj vzor. Miluji bojonské špagety. Tady. Škoda. Jdeme dál. Teďkom jdeme tadyk. Co tu je? Lepka z pravěku. Diamant. Nesahat. Jaj. A teď jdeme. Je to docela prázdný, asi to je nové muzeum. To jo, no. No, když Co to? Teď jdeme tadyk. Robotická sekce. Teď jdeme tu. Nedodělaná, jak vidím. ty... Gladiátor byl moc slavný. Tady, to je Iron Man. To je ten nejlepší. Nejlepší z nejlepších. Fontána se s ní už nemůžeme napít, co? No, škoda. No. No nic, tak... Ale co je to ta robotická sekce? Já nevím, tak hele... Nebýt vás, tak já bych se tam vlezla.
Oh. Buďte v klidu. Mají tady nějaký bedny. Fuj, to jsou hnusný roboti. Ne, Fuj. ne. To jsou... To vypadá jak Five Nights at Freddy's, jestli jste hráli. To je taky docela dobrá hra. Tak pojďte, Tak jdem domů. jdeme radši domů. Nebo, hele, my vlastně už zítra odjíždíme a už se zapadá slunce. Ale ne, neodjíždíme. Já mám takový nápad. Víte, jak je tady ta osamělá budova? Pojďte za mnou. Když jdeme domů, tak tam je taková jedna... Pojďte. Taková osamělá budova tam. A nevede k ní žádná cesta. Tak zkusíme to jít přes trávník. Ježiš, jaj, to je mokrý, jak tady... Nic tam není, ale tady je nějaký nápis, čekej. Ježiš Maria, tady je to mokrý. Tady je nápis. No. Vítej. Lázně. Tu budou lázně. Asi, Škoda. Mohli bychom asi tady ještě budou. Hele, lustro. Wow, ale to budou dobré lázně, podívejte se. Hoši, víte co? Jedu šplhat, já jsem z toho kdysi učil. Já taky... Škoda, že zítra odjíždíme, že? No, no. No ale počkej. Ah, Musíme najít někde agenturu a prodloužíme si to, ne? ne, ale já už chci jet dom, mě už sice po rodině stýská. No tak pojďte dom. No tak jdeme Dneska spát. všichni dole. Víte co? Ty jo. Poslední den. Poslední Já dny jdu- vždycky já si jdu- bývají nejhorší. Já si jdu koupit něco ještě od toho předraženého týpka. Hej, víš co? No. Hej, než odjedem, tak mu to všechno vezmem. Jo? To ne. Jo. Čau. Cheers. Dobrý den. Hele, dneska bych si koupil asi, máš tady ten italský dort? Já jsem- Ano. A kolik? 50 korun. Hej, moc jsi fakt předražený. Hej, Proto tě mám rád, dobrý. Jestli máte kupon, tak sleva na 1 korunu. hej, Frank. Dobrý. Hej, Hej, to je jedno. Hej, já stejně mám úplně plnou tu část, takže hej. děkuju, mám to zadarmo. tak my už to máme. Hej, dívej. Hele, dívej, co jsem vzal. Jaký suvenýr ještě suvenýry. Čekejte, já to si, nemám ten foťák, já ho mám doma. Ráno si to tady ještě ufotím, s foťákem. Jdem. Ať máme památku. To byl ten náš malý domeček. Stýská se mi. Itálii. Ach. Ha, ahoj. Úplně se mi nechce dom. Ahoj. Bohužel tě musíme zítra opustit. No. Já to neupustím, já tady budu prostě navždy. Ale víš, že to můžeme udělat, ale musíme zpátky doma. A mě už se taky docela stýská. No mě taky, ale... Ještě nepůjdu hned spát. Dobrou noc. Hoši, stáváme, takže... takže nic, hoši, jdeme teda... Co? Aha. Vemte si ten foťák, Já ho mám, já mám mobil. Foťáky jsou ještě nahoře. No, tak na to už asi kašlem, ne? Takže šťastný nový rok. Jdeme si to rychle vyfotit, než odjedeme. Vyfotit. No nic a za chvilku budeme. Dobrý den, takže my už dneska odjíždíme a za všechno, jak jste se k nám chovat, tak tady máte zbytek náš. No, to je, a kde vůbec bydlíte, v jaké zemi? My až v dalekém New Yorku. Aha, hele, tam se možná uvidíme. Tam mám taky obchod. Jo? Tak já si vás tady vyfotím selfie. Tak to se u nás v Americe dělá, tak pojďte kluci, nashledanou. Naschledanou. Hej, hoši, Pojďte si ještě ofotit to muzeum, to vypadalo taky nádherně. Pojďte si to ofotit. no nic, Ty, to byly nejlepší prázdniny, co jsme mohli zažít. no nic, takže pozítří škola. Dneska je... To není škola, to je mučení. No přesně, no nic. Ne, já jdu přesto. Ok, tak jo. Na zahradě máme přece. Dobře, ok, no. Tak dále. Hele, tak, tak jo, no. Tak Už jo. zase do školy, jak já ji nesnáším. Nedá se nic dělat. No nic, tak jo. Itálie nemůže Messi pronajmout věčně. Toto je moje loďka, já nemám muž. No, super, já nemám. Moc to Já mám ještě jednu. Na. Díky. Já už jedu. Ty jo, mně se moc nechce. Tak jedem. Ten byt tam, všude auta, všude jenom taxíky.
Komu by se tam chtělo? Není Je tohle nádherně. Ne, tohle není slepý, dobrý. Z dálky jsem Ah. to... Au. Dobrý, no, takže za chvilku budeme v New Yorku. No, Nic, tak... jenom metr cesty, to asi tě nic ne. No, tak jo, no. Tak hele, hoši, počkejte. Co to je? Oh. Tak. He. Wow, tak to je Hele, lodičky. No to nic. si bereme. OK, takže děkuji, že jste se podívali na toto video a je to film, je to náš první film, možná tam budou nějaký faily a... A tak jdeme do toho New Yorku, jak jsme zmiňovali. Tak jo, jdeme do New Yorku. Jo. To je New York, tady všude hlína. Tak jo, takže děkuji, dejte odběr, like, koment a... Za všechno půjdeme rádi. Ano, takže jo, mějte se a čau A čau. čau.